Když jsme procházeli návrh jednotlivých rozpočtů na ministerstvech, tak jsme zjistili, že stát utrácí obrovské peníze za poštovní služby, klasické listovní poštovní služby. Jsou to stovky milionů až miliardy. A říkáme si, proč to dělá, když vlastně je tady datová schránka, kdy může s těma občanama komunikovat elektronicky úplně bez problémů a tyhle ty peníze by se daly využít nějakým způsobem efektivněji. První část je, aby úřady měly vůbec informační systémy připravené na posílání datových schránek. To stále mnohé úřady nemají, typicky je to neduch soudů. Je to prostě škoda, že spousta úředníků neví, že má prověřit, jestli ten člověk nemá datovou schránku, jestli mu nemůže poslat datovou zprávu. A stejně tak je škoda, že spousta z nás, občanů, neví o téhle možnosti. Takže stát musí udělat velice kvalitní názornou kampaň, jak se datové schránky používají, co se ještě chystá za vylepšení, a já kvůli tomu, aby tahle kampaň se realizovala, nejenom podám pozměňovací návrh k rozpočtu, ale budu to i interpelovat a budu podnikat veškeré další kroky, které mám, aby se to skutečně stalo.